Ahoj, já jsem Anka, víte, jsem se u Simíku, jsem chtěla říct u Roboxu s Vendou. A Čus. máme tady nové Fleet Facility. Psali jste nám to do komentářů, k Vendovi jsme to už točili a musíme říct, že se nám to líbí. Jo. Takové hezký mapy to jsou takhle. A teďka jsem musela zdrhat před beastem, protože jsem ho slyšela a Maki. čus Vendo. A vlastně, když tam je beast, jsme klasika, teďka jsme teda sice tři, můžeme hrát čtyři. Ale mně se strašně líbí tohleto propracování toho počítače, když to vlastně jakoby hackujete, nebo otevírání dveří. To taky musíte takhle dělat. Ale co je úplně super, jak vlastně, když je u vás beast, tak slyšíte dramatickou hudbu. Dobrý, už jsem myslela, že jsem to zkazila. Takže tak. A Vendovi se už poštěstilo, že byl dvakrát beast. Jo, v minulé Prej, hře. já vás nechám. Normož. Jo, normoš. Dobrý, my jsme teďka udělali počítač, takže super. Jasný, já jdu A ven. co musím říct, že mně se zase No. líbí, jo, myslím, že ve prostě ty počítač někde, pokud se nevím. Ale mně se líbí, jak je ta, jako ta grafika, jako celkově té hry, jako že vypadá dobře. Že to je takový, prostě nový, no, jako, je to Jo, je fajn. to prostě nový. Ano. A jako asi tak, no. Jinak Maki ani si neřekla, jak se to vůbec jmenuje, jako. Já nevím, jak se to jmenuje. Captive. Jo, já si to vždycky nepamatuju lidi. Jo. Víte, že já jsem na ty názvy hrozná. Dobrý, já se teďko mám podělat ten hack. Jo. Ahoj, Dobrý. bíste. Dobrý. Hejku dál. No a to, co On ještě mě Maki. fláknul, čupka. Co Já myslela, ještě? že mě nechá. Chápete to? Beast mi tady píše, jak mě tady hezky nechá a pak najednou mě picne? Cože? To jsme si jako nedomluvili. Jinak, ale Maki ještě si neřekla jednu takovou důležitou jako Ano. věc, co jako je taky zvláštní na těch hře, že má jakoby i lidi i samostatný jako abilitky. Jo, Jako pravda. schopnosti, že v podstatě mají i Tady lidi. dole, jak vidíte u mě kvéčko. Takže jakoby ten beast, když to zmáčknu, tak neuslyší vlastně jednu chvíli, co dělám. A je hustý, když jsi v mrazáku, tak fakt slyšíš praskání ledu. To fakt. Jo, jako kdybyste hodili led do skleničky s vodou nebo s Coca-Colou, tak to udělá takový to, jak to popraská. Víš, co myslím? Já teda většinou slyším jenom šumění, No, tak jako to nepraská. Coca-Coly. Takový přesně, jak se ti to... No, víte, co myslím. No, takže tady máme... já mám... Jo, když tak, já jsem v mrazáku. Já už za to úplně běžím, já Dobře. jsem to chtěl dodělat, protože jsem věděl, že to úplně stíhám v A mám už pohodě. otevřený dveře, jo. A já Už si ti to budu právě dám tu rychlý. abilitku, víš? Jo. Tak. Ahoj. Dáreček. Já nemůžu chodit. Proč už můžu Pojď, chodit? pojď za mnou. Utíkej! Mě zase fláknul. Ne! Kurňa! Tebe taky. Jo. A slyšíte to, když vás vlastně flákne, tak to vypadá fakt jako... Jak Kardára. facka. Jo. No, facka, no. Takže, okej, Maki. Asi umřem. To jsme si s Beastem nedomluvili, jo? Všiml sis? Jo, no. To je pěkně na prd, teda, no. Příště budeme taky nemilosrdný. Ono je jako takový na prd, že hlavně ten třetí kluk podle mě vůbec nic nedělá. Já jsem ho nepotkala ještě. Já taky ne. A ne, on utek. Takže nás tam nechal v tom. To je hajzl. To je hnus, co? Teda. To je hnus. Nevadí vůbec. Počkáme si na další hru. No v Doufám, že... podstatě je super, že jakoby ty hry jdou i za sebou hrozně rychle. Jo, Že tady vůbec celkem jo. nečekáte prostě Vlastně půl krásné roku. lobíčko. Jo. Chtěla jsem si zaplavat, ale nešlo mi to prý. Ano. A A tady mám vlastně... mapy. Ano, už jdu za tebou. Máme tady krásné mapy. Tady Zatím si jsou můžeme jenom tři, vlastně... co jsem tak pochopil. Jo, my jsme hráli všech... Jo, všechny jsme hráli, ale mohli bychom si dát zase školu. Jo, ok. A já se schválně kouknu, jestli nemám už peníze na nějaký... Ne, nemám ještě furt peníze na žádný abilitky další. Jo, a tady si můžeme kupovat 500, 3000, 800. Je to dost, co si Je to budem, dost. ale máš tam třeba i abilitky za Robuxy a podobně, to je taková ta klasika, že jo? No jasný. A nějaký bedny. Jo. Z čehož si myslím, že tam budou asi takový ty... Jo, tam jsou kladiva. Kladiva, no. Zgujuce kytara tam je. A meč. Jo. Zajímavé. Tak, co se špaky? Já to vidím prostě, jde tam. A tak aspoň si poprvé Maki zahraje za Beasta. A prej tam je první pohled, že to nemám ráda. Je, no. A je to takový trošičku na prd, co se týče toho, že... Darek!
Vlastně nevím čeho, nevím, proč jsem to chtěl říct. Dobře. Já nevím, já jsem tak ještě. Ach jo. Už lidi nevím, co říkám. Vidíte to? Prostě... Už jsem úplně mimo. Dáreček! Tak co, Maki, jak se ti hraje zatím za Beasta? Zatím dobrý. Zatím dobrý? Slyšela jsem dáreček a už jsem našla asi 3 počítače. Jo. Jo. A další dáreček, někdo tady sbírá dárečky. To jsem nebyl já. Kecáš. To moje Xiaomi. Moje Xiaomi, jo. A co teď? Slyšíš vás? Jo. Slyším všechno. To byla taky Xiaomi. To byl větříček. Jo. Nikoho tady vidím. Mně ne. Je fajn, že prostě, že máte i ty schopnosti jako mrtvej. Sami za sebe, jako když jste survivor, no. To se mi líbí třeba. Jo, sem nejdu. Ježišmarja, teďka to vypadá strašně zvláštně, ty mrazáky. Ty mrazáky. Já furt nenašel ani žádný počítač, boha. Maki, vážně jsi ho chytla? Jo, ale tak on dělal kraviny. Aha, klasika. Tady jeden počítač už je udělaný, jo, tak to je fakt super. Kde je nějaký počítač? V klidu vsadím se, že budeš u nějakého počítače. Ne, já furt žádný nemůžu najít, až tve mě to už. Ale dáreček. A další dáreček. A už jsem našla asi 3 počítače. Ale dáreček. A ty kde nacházíš? No nevím, místnostech. Já ty počítač. Ježiši, já bych toho chtěla. Jo. Teďka jsem výdelně. A tady už někdo byl. Jo. Už jsou otevřený dveře. No výdelně jsem byl, no. Před chvílí? Ne, před dlouhou dobou. A nechceš se tam vrátit? Ne. Pak už to byl dobrý. Byl, no. Já vůbec tady nikoho... Já tu nejsem! Ne, já jsem z Baška omylem dvakrát kvéčko, dement. Kam jsi šel? Pryč. Dáreček jsi sebral, že jo? Ne. Tak kdo to byl? Nevím, ale já jsem dělal to, že jsem... Prolez tou dírou zpátky. Jo. Ale já jsem tam šla, ty už tam nebyl. Aha. To mi přijde právě strašně divný. Tak jsem ti asi uzdravil, no. Nemám ráda Beasta. De, možná jsem... proto jste si všimli, že už dlouho žádný Fleet of Facility nevyšlo. To je pravda, no. Maki vždycky se jí zeptá. Maki, natočíme Fleet of Facility. Ona, ne. Jo. Prostě to Maki přestalo bavit. Ne, že by mě to přestalo bavit, ale prostě... Prostě ne. Radši toho medvěda si zahraju. Jo, média baví Maki víc, no. Takže asi tak. No, konečně jsem našel po asi 5 minutách, no ne, 5 minutách ani ne, skoro, 4 minutách počítač. Jo. Já jsem teďka flákla 2, ale bohužel nemám kapacitu, takže beru jenom jednoho. Kapacitu. Maki nemá kapacitu. No, nemám kapacitu. Zvláštně řečeno, víš. No prostě nemám víc LAN. LAN? Já nevím, jak to jinak říct. Maki nemá LANa. No nemám LANa. Já vím. No. Parchant. Koho jsi chytila? Zase Lukmata. Už zase? Jo. A jo. It's frozen. Chudák. Dobrý, ale... Aspoň někoho jsem zabila, jo? Berme to pozitivně. Jo. Ale přijde mi to, že je to strašně obří mapa. Je, na to je něco hrozně, hledat. No. To je pravda. Jakože fakt velká mapa. Já už budu mít teďko za chvilku počítač. Jo. Jako na to teda, jakože teda máme tady, měli jsme tady 4 hráči, tak jako udělali jsme zatím, jo počkej, už jsme udělali 3 počítače, tak to zase jako teda pr. Já mám zmysel, chlapče. Ha, mám další počítač, jdu ho dělat. A na něj kašlu, mi tady lezl pod dírou. Jo. Jo, jo. Dáreček! Dáreček. A na ně kašlu. Nemám ráda takovýhle lidi. Jinak, Mendo, tebe jsem už dlouho nepotkala. To jsem jako rád, viď?
na jednu stranu. To je naprd. Ale vidíte sami, že to je obří mapa, že prostě to se nedá chytit. Je hrozně velká ta mapa, no, to je pravda. A my už asi půjdeme na exit, Maki. No, vidím. Takže... Ne! Ahoj. Jako tam flakla. A co jinýho bych chtěla dělat, jako koukat na něj? Ne, mi dostal prostě, že taky to ticho a najednou. Plesk. Jo. Jasný. Ach jo, tak to mi začíná bavit, to fláknutí. Až tak. Jo, pleskance, prostě mu dáváš facky. Pro mě Venda se k němu vrátil. Ach jo. Tak nevrátil, tak já jdu na tu druhou stranu. My jsme utekli, no. No někdo utek už. Mhm, vás tam nechal. Hajzlát. Co? Ne! Makino, ne! Jo. No! Mám tě na provazu, mám tě na provazu. Maki, sestav se jenom, nebo já chci udělat fotku pro tebe. Dobrý. Ty seš svinka. To je špatný tohle. Ale ty mrazáky jsou strašně daleko. Tak to je zase na jednu stranu docela dobrý. Dělej. Dělej. Ne! Já nemůžu se hýbat! Nemůžeš právě chvilku. Ne! Porod. Ale teda ta rychlost by mohla být lepší. Makino, ne! Prosím! Pro toho bísta, Vendo. Ta rychlost prostě není dobrá. Kruci, tady není místo, ne! Počkej! Ale já jsem zasekla! Prosím! Nech mě bejt! Kam jsi šel? Pryč. Kam jsi šel? No má, já jsem se tady malem poděl. Do prčic, to jsou tak divný místnosti. Mám to! No. Já jsem se tady ztratila. Špatný. Nedivím se. Já jsem tak jenom díky tomu, že ten skeby měl otevřený dveře a čekal tam na mě. Já opět, jo. Bylo otevřeno, takže já opět. Mě tam strašně mátlo, jak tam máš takhle ty místnosti a v tom máš takhle tu prorubu, jak to můžeš pak prolizit. Já ty vole. Chápu. Dáme ještě jednu hru, doufám, že už nebudu bíst. Ale předtím to bylo nefér vlastně u Vendy jednou. Chceš muzeum, jo? Dáme muzeum. Dobře, tak dáme muzeum. Třeba například teď mám 24%. Já mám 10. No a předtím Maki měl 24% a já měl 17% a jsem byl beast já, takže jsem to trošku nepochopil. Ne. Uděláme si aspoň teďko fotku s Maki. Ježmar, už máš 3 fotky, to ti stačí. No pro tebe ne. A na co já už fotky mám? Já chci fotku ještě s tebou. No smula. Cože? Já chci fotku. Ježiš, já bych toho chtěla. To je pravda, no. Bože. Já nevím, proč to mám taký štěstí, to je úplně šílený. To asi už hrát nebudem. Cože? Ne, tak aspoň uvidíte teďko Maki, jak hraje hezky a jaký prostě. Takže bys mě mohl nechat. Hele, už jsem tě jednou nechal. No bys mě nechal ještě jednou. Ne. Jo. Takhle se to nedělá. Ale jo, jo. Kdo se bral ten dárek? Maki? Jak jsi se mě srandu? Já jsi se měl legraci. Jak se mám k tobě dostat? Maki, no? Maki, ne! Nech toho! Já utíkám, ticho. Ty jsi zase prolezla zpátky, co? Jak je sticha, ne? Protože se soustředím, ne? Proč jsem tak pomalej? Jak kdo podělal ten počítač? Já ne. Já ne. Ale že jo, i když dáš to pro tu svoji... Maki? ...abilitku, tak jsi strašně pomalej, všiml jsi? Mně přijde, že jsi stejnej. Skoro.
To já už sebrala dárečku, ty kráso, jak mě tady naháníš. Maky, kde jsi? Bych s těma dárkama do háje. A slyšel jsi to? Jo, slyším to furt. Jsou nějaký slóni. Doufám, že už mám klid. Štej, to je tak obří, to je strašný. Ježíš, já nenašla ještě ani jeden počítač. To je dobře. To není dobře. Lukmate! Škoda. Dáreček. Tak jeden. Mám lukmate aspoň. Druhej. Já už nemůžu brát dárečky. Já už mám full. Kolik můžeš mít? Já nevím, 10? Ale už jsem ho nemohla sebrat. Tak, lukmat je hotovej. To bychom měli. A teď tu makinu. Makino! Já ho jdu zabít. Pojď sem! Pojď sem ty! Jo! Tak jo. Pojď. To se mi přesně stalo i předtím. Nechápu, že když už jsem zatím, tak jak mě můžeš fláknout? Prostě mám velké kladivo. Mám velké kladivo. Jo. Dobře. Dám tě sem. Dobře. A je to. Teď zabiju tu holku. No, lukmate! Já jsem řekl, že holku. Nevadí. Ten zvuk je ale dobrý. Jak to flákne, viď? Mhm. Pleskne to. Já myslela ten led, ale dobře. Je takhle, já myslel, no, zase myslel jako, že když flákneš někoho, že dobrý zvuk, no. Tak, lukmata dám sem. Makino, děláš si ze mě srandu? Mhm. Děláš si ze mě legraci, že prostě už mi nechceš zdrhat zase? Já bych třeba ráda našla nějaký počítač, ale ještě jsem ho nenašla. Docela naprt, no. Mhm. Přijde jako kdyby nikdo nedělal do počítače všem osis. Jako taky mi to přišlo, no. Předtím. No, lukmata asi nikdo už teďko nezachrání. Já jdu radši zkontrolovat, že jo, Makino, zase jsi tam potichu a najednou vidím, že on je najednou zachráněnej, viď? Tak kde jsi? Konečně jsem našla počítač. Jo? Jo. Já jdu zabít lukmata, no. Dobře, už ho nebudu zachraňovat. To je zmetek. Tak pojď sem! Až tak? Jo! Ale aspoň konečně už udělal někdo nějaký počítač. Aspoň něco. Aspoň něco, ano, přesně tak. Kdy otvírá ty dveře? To je taky zajímavý, že tady má takhle slyšíte otvírání dveří, jo? Zavírání. To jsem si nevšimla. Nebo neslyšela jsem takhle. Já to jako slyším právě, no. To je zmetek. Ještě zase někdo zachránil, jo? Já teďko má tady... No. Flákám do někoho přes právě nějakou tu šachtu a nejde to. To je srabácký, když on tady neustále prostě jenom je zatím a jako nic jiného nedělá, tak jako promiň. Proto vždycky je nechám a jdu do jinam. No, to je pak hra úplně na hovno. Super no. Ten poslední jsem udělala, já i když tak, jo. Až tak? Jo, kdybys to chtěl vědět. Záchody. Tak, lukmata jsem sebral. Dobře, dobře mu tak. Ano. Tak, tohle aspoň zmrazím, za to jsem rád. Dobře, já hned uteču a na ně kašlu. Co? To je zmetek, Makina. Dobrý, asi ji můžu vzít, já nevím. Tudu. Mám otevřený dveře, tak co? Tak co? Mám na něj kašlat? Budu mi to vyčítat? Ale jako jak chceš ty, viď? Ale asi mi to jedno. To je jednu holku, já teďku tady proháním. Víš, kdo to je? Ale ta holka, no, jako mně přišlo, že skoro to nebylo poznat, že bych byl rychlejší, teda když jsem že byl jo? To kvěčko, no. To prostě není poznat, jako kdybyste šli prostě na rychlou vycházku. Jo, no. On už utekl. A Míša to stihne nebo ne? No. Já ještě tu Snowdrop jsem tam hodil, no a Maki, ty seš ještě venku. A já na ní kašlu. Promiň, Míšo. Cože? Promiň, Míšo.
Ale vítězství. Chápu. OK, já si myslím, že taková ukázka na začátek je to super, že jo. Tady to asi ukončíme, takže mějte se krásně, určitě napište, jestli jste to už hráli, jak se vám to líbí, takže se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videjka, takže čus. Čus.